zní Ráďo, jestli to byla pro nás rána z psychického hlediska dostat góly po dvou penátách, když si vlastně Slavia víceméně šance nevypracovala? Tak rána. Spíš horší je, že dáme gól na 1-0 a potřebujeme, aby jsme to trošku rozkouskovali a za dvě minuty si necháme dát gól z penalty, kterých prostě, nevím, tam jsou prostě chyby, které se navalujou, no, a místo toho, aby jsme to přerušili, tak to dojde až k penaltě. Další otázka od pana Suchana. Doufali jsme třeba, že Slavia bude více zranitelnější na začátku, ne? Tak nevím, jestli zranitelnější, nebo oni Slavia je kompaktní, strašně špatně se s nima hraje, ale já si myslím, že dneska jsme sem přijeli s tím, že budeme nahoře napadat, což se nám prostě dařilo. Myslím si, že jsme hráli dobře, vedli jsme i 1-0, ale říkám, pak si prostě necháme dát dva góly z penalt a to je špatně. A jak jsi ze svého pohledu viděl ty dvě penalty? Tak nevím, jak jsem to viděl, no tak u té první prej byla ruka, ale já to nechci hodnotit, od toho jsou jiný. Prostě písnu dvě penalty rozhodčí, byly dvě penalty, dostali jsme z toho dva góly, spíš bych se zaměřil na to, že uděláme dva fauly, jo, než na to, aby jsme rozebírali, jestli to byla penalta nebo nebyla. Trenér tady prohlásil, že dvě penalty vlastně vznikly na základě individuálních chyb. Souhlasíš? Jasně, určitě, že jsem to říkal na začátku, prostě to je jedna chyba, druhá chyba, jak jsem říkal, místo toho, aby jsme to hnedka na začátku přerušili, tak pak se ty chybičky nabalujou, to je naprostý souhlas. Trenér vlastně sliboval odvážnou hru dneska a ten tvůj gól byl, dá se říct, hodně odvážný, tak popiš, co se tam vlastně událo. No tak, jak jsem říkal na začátku, proměnilo to z toho, že jsme dobře napadali a z toho to i vzniklo, jako, že jsme tam šli do dobrýho presu a získali jsme z toho balón a vlastně pak se to ke mně odrazilo a šel jsem sám na bránu. Tak jo, pánové, jestli můžu teďka ještě poprosit, naradím, mám otázku z vaší strany, já už jsem otázky z WhatsAppu přečetla, povídejte, jestli má někdo zájem. Jestli mohu ještě jednou já, teda. Zdravím tě, ahoj. Ahoj. Chtěl bych se zeptat právě u toho gólu. Jaroslav Lábel říkal, že ve chvíli, kdy vlastně jste se radovali u lavičky Olomoucký, jak jste se vlastně srotili, tak vás tam nechtěl upozorňovat na to, aby náhodou se nestalo, že Slavia to vyrovná, bude to může stát. Bylo tak nějak to, když by tam proběhla nějaká komunikace, dejme si na to bacha, prostě může to přijít jako zápětí. Jo, jasný, hnedka, vlastně, jak jsme tam byli v tom hloučku, tak on tam za náma přiběh a upozorňoval nás na to. To si myslím, že musí být už od nás, protože si myslím, že dneska jsme tam prostě byli zkušenější hráči na tom hřiši a tohle si musíme prostě pohlídat a říkám rozkouskovat to, ale my si za dvě minuty necháme dát gól a ještě k tomu z penalty, no. To je prostě špatně.